No, tak neboj se. Neboj se. Neboj se, Denis, neboj. Neboj se, neboj se, já to mám, já to mám, já to To škodu líba radost. Ale bych to stěhla. Jo. Hady, hady, doprava, hady. Tak se třeba zastříká, dokud je to vlh. No já dneska jdu. Dejte mi se malovaný. A teď se. Nedáte-li malovaný, dejte aspoň bílý. Chlapička. Na to jsem tak starý. Co? Dostala třikrát. Luzka mi stihla zdrnout. A ne, že by mi napsala to.